Čau, jsem Ševrejka a dneska to je Ševrejko z Minecraftu a dneska se společně podíváme na jednou úplně totálně luxusní novej boss fight. Ano, je to tak, dneska tady máme boss fight, protože dlouho, ale opravdu hodně dlouho jsem nenatočil žádný boss fight, žádnou boss fight mapu. Dneska se podíváme na mapu, která se jmenuje Immortal Soul. Prostě tato mapa je dělaná už na 1.14, takže tohoto momentálně, co všechno uvidíte, tak je momentálně z novýho snapshotu. Teďko si mi nevím z jakýho, ale je teďko nějaký snad 14v6 a něco. Já fakt teďko vůbec nevím. Vůbec nevím, jak se jmenuje ten snapshot, ale je to prostě snapshot, který je dělaný právě pro 1.14. Jeden z těch nejnovějších teďko. Nicméně dneska tady mám prostě luxusní teda boss fight. Já osobně jsem ho teda ještě nehrál, ale co jsem jenom viděl screenshoty, tak vypadá fakt supravě. Supravý customizovaný textury a boss fight se musí prehrát ve třetí osobě, tak jsem na to docela dost zvědavý, jak to bude vypadat. A jo, to se to rychle vrhnout, samozřejmě jak můžete vidět i ten meč, vypadá taky supravě, hodně dobře vypadá, docela by mě zajímalo potom, ok. Pravý tlačítko lidi. Takže takhle budeme evidentně fightit. To bude hodně zajímavý. To vypadá už luxusně teď od začátku. Lidi, pokud se vám video líbí, nezapomeňte hodit like, když tady bude klasicky 1000 lajků pro tohoto video, bude to vážně paráda. A jdem se to rychle vrhnout. Takže jo, na začátek nám tady doporučovat, co jsem tak koukal, že bychom si teda měli dát nějaký tutoriál, protože ten tutoriál určitě rozhodně budeme prostě potřebovat. This map is recommended to use it for third person, takže počkej, nevím, mám teda třetí osobu, paráda. Ok, triple slash, right click with your sword 3 times, attack enemies in front of you, takže 3x, pecka, takže takhle můžeme prostě zabíjet nějaký teda lidi, ok, paráda, tak, sneak and right click with your sword in main hand, ok, takže můžeme takhle prostě v rychlosti jako se dostat, jako by nebo utíkat před někým, prostě pravým klik lidi prostě a portne nás tu dopředu, dobrá věcička, tornado, sneak and right click with your sword in off hand. OK, tak to je dobrý útok. Wow, a double leap, right click with your sword in off hand in the air. OK, takže počkej F-ko a... Počkej, right click with in the air, počkej, right click in... Nebo... Spíš, takhle skáču docela jakože abych se přiznal... Abych se přiznal docela... Jo, takhle, počkej, hop. Docela zvláštní děčko. Protože... Přijde mi, že nemůžu moc jako děčko skákat, jakože nevím, jak to mám teda udělat, abych ho vyskočil nějak vějš. Right click with your sword in offhand in the air. A jako vyskočím trošičku, to jako ne, že ne jo, ale... Nepřijde mi, že bych vyskočil dostatečně, abych se dostal úplně až nahoru, jo? Víte to sami jo, prostě je to zvláštní. To je... Hej, no tak dostat se nahoru, hej! Co s tím sakra je, proč tam se nemůžu dostat tak vysoko, hej? A jako vidím, že tam ten double jump je, jo? To jo, ale nemůžu se dostat vejš. No, prostě jsem si tady sem vyskočil kreativem a máme teda adventure zpátky. Takže, ok, co tady máme dál? Smash! Right click video so in main hand in the air. Ok, takže když stráme zase F-ko, tak hop. Jo, to je tohoto, to jsem teda zkoušel, ha. Nice, paráda. Ok. Jsme teda venku, congratulations, a teď si můžeme vyzkoušet tím, ooo, teď si to všechno můžeme vyzkoušet, ty, a tak to je hodně silný, ty kráso, wow, ty útoky jsou hodně hustý, to je paráda, tak jo, jdeme na to, leaf, dobře, portnula to teda zpátky, a teďko, teda půjdeme zpátky teda, nebo zpátky půjdeme teda na ten boss fight, který by měl prý trvat asi 10 minut. Jsem na to hodně docela zvědavej. Hele, nebo se na to vrhnout, start, reset, svou to nechci, dáme si teda normál, jo, dáme si teda normální. Health 20, heal supply, jasně, nebo easy, ne, já si dám tohoto. Dáme si normál, jo. Takže paráda. Tak, ok, dáme start, jsem na to připravený. Dead puppet, ok. I see, to je ona už, počkejte, že tohoto už je teda náš, what? Kámo, co to je? Takže to jsou hodně hustý útoky, wow, wow, a jdem po ní. Kámo, cože, jak mě zabíjí? Cože? Rychle HPčka a dobrý, a teď to je zajímavý, že se mi tady spavne takovýhle věci, jo. Ty krásu, tak to tupe hodně, ne,
Freeze mi to hodilo. Chcípni, chcípni, vypadni, vypadni, vypadni. Rychle, běž pryč, běž pryč, běž pryč, potřebuju hápka. Oh, kámo. Cože? Tak to je teda jako docela hustý, no abych se přiznal, to jsem teda nečekal. Takže jdeme na to znova. Tohle je fakt docela dost těžký boss fight, teda bych se přiznal. Už jenom od začátku, co takhle začínáme hrát, tak je to fakt těžký, hej. Pojď sem, paráda, jí budu dát. Ne, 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 boha, ne. Kámo, cože, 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 proč mám tak málo hápek najednou? To, co se sakra stalo, rychle mi dej ty hápečka, co jsou tady, děčko, díky. What, kámo, pojď sem. Vypadni, vypadni, odsuď. Dobroš, dobroš, dobroš. Rychle vypadni, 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 potřebuju se vyhýlovat, kámo, dělej, vyhýluj se. Hele, hápečka tam jsou, pojď. Já jsem to těsně, mohl jsem to sebrat, boha. Dobře, takže uděláme to jednoduše, dáme si to zatím na easy. Protože tohle to je fakt těžký souboj. Nečekal jsem, že to bude takhle těžký a bude mít teda, koukám, že dvojnásobný hápečka. Jdem se od toho vrhnout, ty kráso, ok. Máme teda třetí osobu, jak bychom ji teda měli mít. Vypadni odsuď. A, ok. Wow, dobrý. Počkej, nechoď k ní. Vypadni. Boha! Ježi, já jsem kokos, já jsem k tomu ještě přišel. What? To si děláš fakt sradu, že ten boss fight je tak těžký. To je možný. Mně přijde ještě k tomu, že jí vůbec neubírám skoro nic, hej, by the way, jo, prostě. Jako když se to kouknete nahoru. Kámo, proč mám tak málo hápek? Vypadni odsuď. Vypadni. Hele, hápečka tam jsou, dobrý. Vem je. Yes. What? Kámo. Já ji neuberu skoro nic. Proč je to tak těžký? No a měl bych se fakt jako začít trošičku víc vyhejbat, no, protože toho fakt jako jinak nedám. Rychle, dej to sem, díky. Vypadni odsuď. Dobře, teď se vyhni. Good, 60. Good, dalších. Jeden hit. Ne. Do hajzlu, vyhni se. Potřebuji hápka. Jo, jsou tam, vyhni se. To musíme dát, lidi, já tomu věřím, my to dáme to. Pojď, sever to, vyhni se, good. Pojď, vyhybej se, musíš se vyhybat. Trošku jsem ji už ubral, teda abych se přiznal. Hele, hápka, zrovna se mi tam spavnuli, paráda. Vyhni se, vyhybej se všemu. Good. Nejda, dobroš, drž hápka, good. Vyhni se. To je boss fight tak těžký, hej jo. Ne, vypadni! Vyhni se, vem si hápka. Dobroš. Good, tady tyhle ty koule fialový. Vyhni se. Lidi, ubrali jsme ji asi už čtvrtinu, hej, takže jdeme na to správným způsobem. Prostě musíme se furt vyhybat. Třeba teďko mi žádný hápka vůbec neubral, jo, takže si tyhle hápka nemusím brát, hej, ten heal pack. Pojď sem, no pojď. Čadě, vyni se, pojď. Good, jejda. Málo hápek máme zase, hele, vezmu si hápečka, díky. Máme je vyregenerovaný, už se mi tam zároveň spavnula další věcička, kterou si můžeme zase dát na sebe. Dobrý. Za chvilku už bojí polovinu hápek v hajzlu. Pojď, vyhýbej se. Kámo, ne. Vypadni, vem si hápka, dobrý. Spanulo se mi další, takže paráda. Vyhýbej se. Jsem rád, že teda jakoby se ty útoky nějak nestupňou, že to je v celku furt stejný, jo. Protože kdyby se nějak stupňovaly, byly by těžší útoky, tak by to dalo jako těžší, jo. No teda jako nevím, jak bych dával. Ale už jim tohle to je jako daleko těžší, takže... Jsem rád, že to je takhle tím stylem. Hele, polovina hápek skoro. Vypadni, vem si... Wow, vem si tohleto, díky.
OK. Wow, wow, co to bude? Teď tohle, aha. Vypadni, vypadni, pojď, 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 pojď. Pojď, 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 dobrý, v podě. Dobrý. Lidi, by the way, pokud byste chtěli, tak si najděte tu mapu na internetu. Najděte si prostě, zajděte si Immortal Soul. A ta mapa se vám najde, prostě ta mapa vypadá luxusně. Ty krásno, takovýhle ledový útoky tady na mě ještě používá, hej. Polovina hápek v hajzlu, lidi, jo? Polovinu hápek jsme již ubrali, takže daří se nám. Vypadni, vypadni, vypadni. Right click, co to je? Pojď, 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 vypadni, dobrý. What? Tak jo, útoky se tady teda koukám jako dost luxusně zvyšujou. Víte, co je nejhorší? Když prostě mluvíte, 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 máte najednou máte totálně sucho v krku a nejde to prostě mluvit. Já se stejně mám udusil. Boha. Nevím totálně, co to bylo. Takže jo, můžeme pokračovat, díky bohu za to. Jenom, wow, ok. Toto jsem teda stihnu jen tak tak, ale zatím jo, v podě to dáváme. Už zase kámo, děláš si legraci. Už si zase ten útok? Ok. Pojď, útočit, máš šanci, kámo. Říkám, se mi mohl dát pořádně pořádný damage, protože ona v podstatě se soustředila jenom na jeden ten útok velký, což je celkem paráda, že můžeme jí dát takovýhle velký damage, jakoby. Ho, už zase, kámo. Si děláš sranu, kámo, vypadni. Rychle, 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 flákej, flákej. Paráda. Fakt teďko jsem jí ubral spoustu hápek, abych se přiznal, takže jsem hrozně rád. Vypadni, dobrý, ou. Ou, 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 kámo, ty hápka. Rychle, dobrý, heal, pí. Ježiš, už zase. Ale jako, musím říct, že fakt teda ty úžolky se stupňují neskutečně. Skoč, skoč, pojď, pojď, paráda, pojď, pojď. Vypadni, vypadni, vypadni. Ne, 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 žádný freeze, nic takovýho. Vypadni. Pojď, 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 kámo, těch hápek už má strašně málo. Co to je tady tohoto? Rychle, tady dobrý heal. Ty, teďko jí dávám docela dobrý damage, ty krásno mi přijde, hej, rychle heal. Kámo, kolik má málo hápek, vidíte to? Pojď, vypadni. Pojď, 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 má málo hápek, kámo, ty porazíš. Wow, ok, 5 minut 55 sekund mi to trvalo, docela zajímavé, že to je přesně 5-5-5, jo, ale porazili jsme ji. Lidi, to byl můj asi nejtěžší boss fight, co jsem v Minecraftu vůbec hrál. Fakt osobně musím říct, že to je fakt hodně těžký. Lidi, dal jsem to sice na easy, ale teďko vám, vás jako fakt vyzývám, stáhněte si tu mapu a dejte se klidně na easy, nebo normal, na hard, i tady ten hell, to podle mě vy nedáte, protože to je, čuž na to, máte 6 hápek, no heal supply, nemůžete zhealovat. To prostě totálně nechápu, jak byste mohli dát, a v hardu taky se nemůžete healovat. Kámo, pochybu, 3 hápka mít jenom, jo, to prostě nedáte, to já bych nedal ani v životě, prostě jeden hit a je po vás, jednoduše, no, lidi, já myslím, že tohle bude krásně všechno pro tohle videjko, doufám, že se vám videjko líbilo. Pokud tě určitě like a pokud jste další pokračování z nějakých takových boss fightů, tak byste někdy mohli dát nějaký další boss fight. Pokud je tohle jako na vás, jestli budete chtít, že jo. Ok, my se uvidíme někdy příště, mějte se a zatím. Čus!